Ahoj kamarádi, před časem jsem dělal video tady z chalupy ze zahrady, co si můžete nazbírat na bylinky. Zmiňoval jsem například caciky, že do caciků dávám nějaký tady ty bylinky. Takže teďko si zkusíme udělat ty caciky, protože jste se vyžádali, takže jdeme na to. Co na to budeme potřebovat? Za prvé okurka, stačí jedna, já ji tady mám asi jednu a půl, dejme tomu. Potom sůl, pepř, česnek a potom nějaký ty bylinky. Jo? Takže první co, tak tady to si voloupu, potom to musím nastrouhat. Dělám to půl najemno a půl na hrubo. Takže si to pěkně nastrouháme. Mám tady hladový strávníky. Že jo, kluci? Ano. Máte hlad? Ano. Co ano? Ano, šéfe. Ano, máme hlad. Správně, ano, šéfe. Tak. Další. Budu dělat masíčko a k tomu se ty caciky úplně suprově hodí. Mám tady už jenom pár kousků. Takže si je nakrájím na menší. Přidám je tam. Už mi to z toho vyletělo. Tak, pěkný režim. Teďko to musíme nechat tak 5-10 minut. Tu okurku, ona pustí vodu. My tam tu vodu nechceme, aby to nebylo moc řídký. Takže teďko chvilinku počkáme. Tak, mezi tím, než mě to pustilo vodu, tak jsem si voloupal česneček. Nevím, jestli to bude vidět na kameře, tady je spousta vody. Když tady ještě takhle vymačkám. Tu vodu buď můžete vypít, anebo vylejte, ji teda vyleju. Tak, zapomněl jsem na jednu důležitou věc, která nám do caciku patří. A to je bílý jogurt. Takže teďko tam dáme bílý jogurt. Na tu jednu a půl okurky, klidně dvě, dávám celý půl litrovej, no 500 gramovej bílej jogurt. Můžu to hned trošku promíchat. Teďko na to přijde česnek teda. S tím česnekem opatrně, ale já myslím, že takový 3 stroužky, že tam určitě půjdou. Přidat se může vždycky, takže v začátku buďte vždycky opatrný. Napil bych se u suchánků. Ano, šéfe. Tak to má vypadat, děkuji. Ano, šéfe. Na vaše. Tak. Trošku soli. Další věc, co tam dáme, tak to je ptačinec, žabinec. Propláchnutý už ho mám, takže je čistý. Teď ho jenom pěkně nasekám na jemno. Tak to nám bude stačit. Přidám to do caciků. Můžu tam dát klidně oregano, koukám, že teď fouká trošku vítr, takže mi to vítr odfouk. Nicméně, co teď uděláme? Promíchám to pořádně
ochutnám to, když tak to dochutím. Už to dostává krásnou barvičku. Po tom ptačinci to je krásně i trošku jako zelený. Ta okurka tomu nedá tak dobrou barvu. Už to na mě lítá, hele. Tak. Já bych řekl, že úplná paráda. Takže tady to je úplně jednoduchý recept, jak se udělat výborný caciky k nějakému masu. V zásadě se to můžou udělat i v lese, je to úplně jedno. A já je můžu jenom doporučit. Zkuste, uvidíte. Zatím, ahoj. Tak, málem jsem zapomněl na pepř. Já jsem si říkal, že tomu ještě něco chybí, takže jsem to jenom popepřil. Znova zamícháme a je to úplně dokonalý. Tak, a když už jsem u toho vaření, takhle mimo les, tak co k tomu? Bramburky, krásný, čistý. Bramburky rozkrojíme na půl. Šašek, který mi tady dělá za kamerou šašky. Tak. Jsou tady oba dva, no. Takhle to dopadá. Jo, slavit narozeniny, to je masakr. Ach jo. Tak. Jednoduchý. Takhle si to rozprostřu, potřebuju alobal. Já si to pod alobal, dáme na to trošku soli, trošku pepře a libeček. Přesně tady nahoru. Celý to zabalím. Jo, ještě trošku oleje, ideálně olivovej, a zabalím to, půjde to na grill a je to chuťovka. Trošku soli. Pěkně tam nasypu. Pepříček. Tak, libeček, kde mám libeček? Musím si pro něj dojít. No. Ty bláho, toto foukáš, mi málem budu dělat čepice. Tak, mám tam klidně takový tři lístky. A přitom dám asi olej. Jen tak stačí zakápnout. Tak, mám tam takhle ten libeček. Stačí lístek dva, je to úplně jedno. Tak. No. Jenom zabalíme. Tímhle způsobem si připravím brambory a na grilu jsou opravdu super. Doporučuji, můžete zkusit. Jdeme dál. Jako první asi začnu tady s tím. To je krásný kus boku, kilo a půl krásný. Ježiši, tyjo, tady fouká, až mi to vezme za chvíli čepici. Tak, tu kůži si musím trošku nařezat, jenže to by ten nůž musel být ostrý, takže si vezmu svůj. Tak. Pěkně tu kůži nařežu až na to maso. Musí se to dostat až na maso. No, tady fouká teda, to vám povím. Mně se rozložila čepice, to bude asi tím. No nic, taky na chvíli odložíme. Už se nebudu hrát na Paul Reicha. Na to ani nemám. Tak.
No, kůže je pořádná. Tak, pěkně. Tak nařežu si i tady to maso trošku. Tamhle nám jedou na koních, ježiš, to musím natočit. No. Pěkně tam jedou. Tak. Jdeme dál. Teďko co potřebujeme? Zase sůl, pepř, klasika. Jo, nepotřebujeme nějaký další prostě věci. Je to úplně zbytečný, potřebujeme to pořádně teďko nasolit. Ať se to dostane i do těch spár, do těch řezanců. Vůbec se té soli nebojíme. Tak, otočím. Tak. Pepř. S tím taky asi moc nešetříme. Tak, pěkně to tam zatlačíme trošku oleje. Tím jsem možná měl začít. Se nám takhle bude marinovat. Další věc, co potřebuju, jsou čerstvé bylinky. Mám tady tymián. Ten si trošku zkusím takhle odrbat. Ale můžu tam dát klidně i celý ty stonky, je to asi jedno tady u toho. Tak. Pěkně si ho tam takhle dám. Z druhé strany taky pěkně do těch spár, do těch řezanců. Mám tady oregano, tím se nikdy nic neskazí. Takže to si taky jenom takhle natrhám v ruce. Je to asi jedno. Tak zase tam pěkně vtlačím. Oregano dávám téměř do všeho. Sice se to spíš hodí na těstoviny, ale já myslím, že to je vždycky v pohodě oregano. Tak. Máme to připravený. Vepřovej bok bez kosti. Je to namarinovaný, teď ho šoupnout akorát do nějaký misky a nechat to tak půl hodinky, hodinku odležet. Budeme pokračovat kuřecím. Tak jdeme dál. Tady Honza už to nevydržel. Tady už má bursta s chlebem. Tak, další. Kuřecí. Jsou to prsa. Je jich hodně. Tak, už mi to malé spadlo. 3, 4, 5, 6, dáme všechno, dáme. Tak, co teď? Mám malinký prkínko, koukám, že od řezníka tady zbyly nějaký takový nehezký věci. Někomu to nevadí, mě teda taky ne, ale přítelkyni to vadí, takže to všechno odřezám, oříznu si tady ten vždycky malinký hajzlík, do misky si připravím olej. Klidně už tam můžu hodit, co mi to tady neválí jen tak. Tak, to prso si říznu v polovině.
tím ho trošku sužím, stenčím, nebude to tak tak suchý, protože to nebude tak dlouho na grilu. Klidně to tam celý naházím. Mohl jsem si marinádu připravit předtím, neudělal jsem to. Připravím si ji potom. Nebo ne, připravím si ji potom, ale spíš ji potom dodělám. Tak všechno to tam teď pěkně takhle naházím. To, co zbyde, takový ty odřezky, jak ty budou na vývar, takže nic proti ničemu. Karamba! Plná ta mísa, miska. Tak. Mám to tady připravený, teďko to trošku zamíchám, zase klasika sůl, pepř a uděláme to asi na takový hořčično-medový omáčce. Takže všechno pěkně promíchat, ať se tam dostane ten volej, ať se to k sobě nelepí, mám malou mísu, koukám. Bude mu se stačit, stejně se za chvíli sežere všechno. Že jo? Určitě, šéfe. Tak je to správný. Ano, šéfe. To jsou blbci. Tak. Jak jsem říkal, sůl, pepř. Až mi z toho většinýho vaření normálně vyschlo. Tak. Hořčici. Já mám tady lžičku, použiju nůž. Tak, uvidíme. Co to udělá? Znova promícháme pěkně. Ať se ta hořčice a sůl, pepř zůstane úplně všude. Je důležité to fakt dobře promíchat. To je základ. Dal bych tam nějaký bylinky. Takže určitě tymián. Může tam být rozmarín, cokoliv, je to podle chuti. Amigo! Jo, usuchánku, děkuji. Tak. A myslím, že už to je dobře udělaný. Jelikož se to všechno za chvíli sežere, takže se to nemusí nějak vrstvit a pěkně nějak uhlazovat. Já to tam takhle nechám. Teďko to nechám chvilku marinovat, za chvíli to půjde na grill. Takže ukázali jsme si caciky. Což byl hlavní úkol tady toho videa.
nějak se to nakonec protáhlo. Takže jsme si ukázali i cuketu na grill, připravenou brambory s lebečkem, potom tady ty prsa a ten vepřovej bok. No tak, schutí do toho. Zatím ahoj.